Vítám čtenáře Modelhoby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u představení a testu nového Monster Trucka od firmy LRP, který nese název S10 Twister. To S10 Twister je vlastně řada RC modelů od LRP a jsou to zadokolky nebo, neboli RC modely s náhonem na zadní nápravu. A my do redakce od firmy Trivox dostali právě tento hezký Monster Truck. Jež na první pohled zaujme svou karoserii, ta je v limitované edici. Myslím si, že model má co nabídnout. Samozřejmě cena odpovídá značce, není to žádný čínský no-name, který bychom potom špatně servisovali, neměli bychom záruku a podobně. A model je dodáván v kompletním setu RTR, to znamená Ready to Run, neboli, že můžeme i hned po vybalení jet, jezdit. Pravda to tak až není, protože budeme potřebovat ještě 4 tuškové baterie do vysílače. Pojďme si nyní podrobněji představit tento model a následně bude krátký sestřih z toho, jak jsem si s tímto modelem užíval venku v dešti. Nyní se tady koukáme na tento Monster Truck. Jak vidíte, má opravdu obří kola na černých plastových discích. Ty jsou přichyceni šestihranou maticí k nábojům. My si sundáme karoséry, ta drží na čtyřech závlačkách, které jdou docela pohodlně jak sejmout, tak nandat. A po sundání karoserie na první pohled vidíte, že to je zadokolka. Není zde žádný centrální hřídel, který by roznášel energii od motoru do přední nápravy, ale i tak si myslím, že to není až tak moc na škodu. Ten model který tady mám před sebou už byl projet, to znamená, je trošku špinavý, tak se toho neděste. A začneme asi od zadu. Zadu se nachází stejnosměrný elektromotor velikosti 540. Tady máme převodovku, je tedy umístěn za zadní nápravou. Nakonec ale test, jízdní test prokázal, že není až natolik výkonný, aby se zvedal takhle na zadní ten model. Motor je ovládán stejnosměrným obousměrným digitálním regulátorem LRP. Máme zde i vypínač, což je samozřejmě příjemné a ten vypínač je dosažitelný i při nasazené karosérii. V této krabice vodoodolné je umístěn přijímač. Ten přijímač je A3RX od LRP, pracuje s protokolem FHSS na pásmu 2,4 GHz. Zde máme voděodolné servo, relativně silné, má tak 3,2 kg na centimetr. Sice má kovovou krabičku, nicméně uvnitř nejsou ani ložiska a ani kovové převody. Máme také servo saver. Uprostřed modelu nebo uprostřed toho podvozku, toho šasy je umístěn pohonný akumulátor. Zde tak tento držák je držen dvěmi závlačkami. Když to sundáme, můžeme pohonný akumulátor vyjmout. Je to šestičlánkový NIMH s kapacitou 1600 mAh. Ten nám stačil zhruba na nějakých 18, ne, 20 minut jízdy, ale teda zběsilé jízdy. Vzhledem k tomu, že dodáván i tento mechový, že je dodávána i tato mechová vložka. Můžete samozřejmě tam dát i větší k akumulátor, místo je zde dost. Pouze pozor, tento regulátor má konektor Tamia, takže s tím musíte počítat, aby, aby teda i ten pohoný akumulátor, který tam byste chtěli dávat jiný, měl konektor Tamia. Tlumiče jsou opravdu obrovské, sice nemají kovou konstrukci, nicméně tlumí velice dobře. Je to vidět potom na tom jízdním testu. Zajímavostí tohoto modelu je nastavitelnost geometrie, respektive zbíhavosti. Normálně jsme zvyklí, že napínáky, které jsou tady mezi nápravou a mezi kolem a mezi šasy, jsou stavitelné, to znamená, také se s ním otáčí a tím se nastavuje ta zbýhavost. U LRP, respektive u tohoto modelu, to vyřešili tak, že na každé té nápravě najdeme výčňalky, ty mají tři díry, a vy vlastně přesunem těch táhel nebo těch napínáků můžete změnit tu zbýhavost těch kol. My jsme to nechali v základním nastavení od výrobce, to auto jezdí velice pěkně. Takže to je asi tolik, co bych mohl říct z té konstrukci modelu. Ještě vlastně tady jsou ty nárazníky. Ta pružnost sice není ideální, ale já jsem si potom otestoval v tom jízdním testu, když jsem to vzal, jak se říká, přes čumák, že to funguje. Ten model je konstruován v rámci té cenové kategorie. Myslím si, že ta konstrukce je zdařilá. Uvidí samozřejmě potom se během toho pravidelného provozu, ale ko količková ložiska nechybí. Máme tady kvalitní elektroniku LRP, voděodolnou, takže uvidíme. Já teda jsem potom v té jízdě projel párkrát louží a jediný, kde jsem potom našel vodu, byla teda v tom kontejnerku pro pohonný akumulátor. Ale to je takový detail, to auto jelo potom stále a dále. Před sebou máme vysílač, který je dodávaný v setu. Jak jsem zmínil, a s přijímačem komunikuje protokolem FHSS na pásmu 24 GHz. Sice na první pohled se může zdát, že tady chybí jaký ty klasický digitální trim a podobně. Jsou tady normální ovtočné ovladače, ale zase na druhou stranu tenhle vysílač nabízí docela hodně nastavení. Kromě klasických trimů, plynů a serva řízení, tady najdeme samozřejmě i reverzy. A co potěší, jsou dvojí výchylky, jak plynů, jak serva, tak právě i plynů. A potom ještě možná nastavení koncových bodů, takzvaný EPA, jak plynu opět, tak i serva, což je zajímavý. Volant je potažen mechem, je to příjemně, příjemné, drží se to dobře. Do vysílače patří čtyřituškové baterie. Vysílač se zapíná tímto tlačítkem. Když si ho zapneme, svítí nám červená a zelená, to znamená, že jsou baterie v pořádku. A když by svítila pouze ta zelená, tak máme nízký stav napětí těch baterií. Vy ale můžete do vysílače dát akumulátory, jelikož se nachází zde vstupní konektor pro nabíječ 6V a nabíjecí proud 250 mA. To je asi všechno k vysílači ještě se podíváme na nabíječku. Ta setová nabíječka sice nabízí nad průměrných 700 mA, na druhou stranu i tak je to furt nabíjení zhruba 2,5 hodiny toho přibaleného akumulátoru. Co ovšem potěší je, že tu nabíječku můžete sebou vzít někam do ciziny, protože se zde nachází čtyři adaptéry nebo redukce na různé zásuvky. Samozřejmě zde nechybí ani ta česká. To je asi tak vše, co bych mohl k Twistrovi Říct tady od stolu a vy se můžete samozřejmě nyní podívat na to, jak Twister jezdí a zvládal to, co jsem mu předurčil. Děkuji za pozornost a těším se u příštího videa.